A moje tóny jsou plné hrůz. Abych řekl pravdu, a tuto píseň se napsal včera úderem včerejší půlnoci, když jsem našel na svém stole, ano, jak jistě tušíte, skvrnu od kečupu. Ale rád bych, kdybyste teďka po mně opakovali. Bylo by to možné? No. Takže, referenc zní takto. Řeknu sloku, vy zopakujete, je to jasný? Jo? Byl takhle žádek zopakování. Nejdřív naladím. Protože tohle je naprostá premiéra, nikdo ještě tuhle písničku nikdy neslyšel. Ani já. Takže skandujte podle mě. Každý den tlačenice. Každý den tlačenice. Kečup nebo hořčice. Kečup nebo hořčice. Para se si děj, hej. Para se si děj, hej. A pěkně vychutnej, hej. Pěkně vychutnej, hej. Co vy? Já. No. Tak váš čas za chvilku přijde. Párek rohlíků, takže schutí do toho.